Co mě dumí? Ty smrtíš. Pokračování, vole. Super. Super, super, vaselina. Děti mají. No jak jo. Děti mají. Tak jo. Tá, vole, chyť si ho do ruky. Ten mikrofon tam. Je, jo, počkej. Tebe jdu se vysvat, kucí. Ty vole. Taky problém, co? Bože, jo! Bože, to jíme. Ty vás jsou taky vysvat. Jsi umrtvý. Tak můžem? Jo. Jo, huby, vole. Jo. Můžem, jo. Tak já to pohlasím. One, two, three, four. Za to, že jsme spolu... Tak nic, takže spolu.